vítám vás u dalšího videa, kde si zahrajeme na PlayStationu. Hrajeme formule. Tak, doufám, že se vám toto video bude líbit. Načti se. Jsem se vybral Ferrari. A jednou s nohama. Pojedem tak 3 jízdy. Já se jenom něco vypnu. Tak. Tak, už to je vyplý. Tak. Pojedem Ferrari. Točíme tohle. To je dlouhý, to tam jenom ukazuje, jak mění gumy. A pojedem. R2 se jakoby přidává plyn. Křížkem se řadí rychlost a čtverečkem se zmenšuje ta rychlost. Tady vždycky nahoře se vám ukáže, jakou máte jec. L2 máte brzdu. A máte taky někdy jec úplně nikam jinam. Jako když objedete kolo, měli byste zajet do depa. I to je prudka. A teď já si to nepamatuju, ono je tady nějak nitro. Jo, L1 je nitro, jedeme z trati, je to jedno. L1 je nitro. A tamhle v rohu máte mapu, nevím, jestli ji vidíte. Někde vědete takhle do šutru, to se stává. Mě to trvalo... Já to i moc neumím hrát, protože... ono je to těžký, je to i takový, jakoby, když děláte autošku. Protože ze začátku, když se rozjíždí, tam musíte dát jedničku. Takže je to něco jako autoškola. My jsme Alonso. Jdem sedmičku a teď pojedem tu ruhu. Šestku, to si pamatuju. Je tuhle mapu pamatuju. Co je? Nás to nějak zbrzdilo. Teď tady bude snad pětka nebo tak, já nevím už. Tam v rohu nám to píše pit stop. Je to, znamená to to, že už máme jakoby něco poškozený. Támhle ten předek máme poškozený. Já jdu úplně dobře. Takže my pojedeme do pit stopu. Pojedem dvojkou, dáme na jedničku a teď jedeme do pit stopu. Já jsem se ze začátku divil, co ten pit stop znamená. Ale pod první mě to překvapilo, jak oni to dokážou udělat rychle. Tak se koukněte. Oni to tady ukážou. A jde se. Já jsem myslel, že mi doplní i takový ten nějaký to turbo rychlý, nebo co to je. Jo, doplnili. Skoro jsme. To si musím hlídat ty snuky. Jsme 22. Ještě za náma jdou dva. Buď jsou to první dva, že by mě dohnali, a nebo jsou to poslední. Ty krásu, to teď jsem se... Teď jsem koukal na tu mapu a nedával jsem pozor. Jo, takže jsou to první. Takže jeden.
mě zajímalo, čemu jsou ty kratší cesty, jestli jako... Jestli jako to... Jestli nám to ušetří ten čas, nebo tak, já nevím, většinou jsem tam dostal smyk, takže... Jestli je to jen tak, aby si mysleli ty lidi, že to... Že je to zkrátí, ale že je to dostane do smyku. A ty v tým, že nejde být první. Jako dá se udržet první místo a nemůžete vyhrát první, to se mi nikdy nepovedlo. Dopečet smyk. Ale jak dáte, jestli nevíte, jak se dá zpátečka, tak musíte čtverečkem, tam máte třeba i neutrál. Ježiši, jak oni, chápete, jak oni můžou jet tak rychle, ty už za mnou jedou pod druhý kolo ty první, oni už jedou to třetí. Pit stop. Ano, nám to samo sleze. Už je stejně konec. Jedou se tři kola. Už je konec stejně. Si myslím teda. Protože tam už je Michalský. Jo, konec. 24. Tak ještě bychom mohli, kolik máme času? 6 minut, hrajeme teda 6 minut, tak ještě bychom mohli jet tak jedno kolo. Vezmeme si teda jinou mapu, protože já většinou neznám, já jsem většinou jezdil jenom tuhle, protože mapu jsem naučenej. Tak zkusíme nějakou, kterou neznám, ale jsme viděli, jak já jezdím divně. A to ještě ani nechodím do autoškoly. Jo, tak. Dáme si... Já bych sem chtěl jet v Americe. Tam to vypadá, že tam je hodně zatáček, takže to bude těžký a to já právě chci. Já se zatím zkusím nastavit líp. Ne, je tam vidět, jo, je tam vidět všechno. Ne, není. Já se ještě na něco kouknu. No to tam není, to je jedno. Tak možná to ukončíme v tomhle kole. Já dneska spěchám. Jsou dneska čarodějnice. 30. dubna a já ještě budu muset jít něco koupit na mě, protože jestli jste nezapomněli, zítra je den matek. Ježiši, tak tady tu fakt neznám. Ale hezky se mi vybouhne. Hej, oni mě vyhodili. Tak půjdeme do menu. A já bych sem to tady tím ukončil, těma formulema, ale to... Zahráli bychom si třeba i Fifu na PlayStation, cokoliv, ale to... Teď už nic nemám. Tak. Tady je multiplayer. Tak. Já s bráchou, on si koupí druhý ovladač. My máme zatím jenom, já jsem si koupil svůj ovladač. Takže my si to koupíme druhý a pojedeme ten multiplayer. Což to bude lepší. Doufám, že můj brácha vlastně rád v téhle hře bourá. Takže aby mě mohl vybourat a on by se vyhodil ze závodu. Tak to je jedno. Tak, tohle by bylo pro dnešek vše a čau.